Ahoj, vítám vás u dalšího pokecu s Barčou a dneska tu mám Sekutku. Ahoj. Ahoj. Prosím tě, mám na tvé první otázku, jaký je tvoje nejoblíbenější jídlo? Smažený sýr. A dělal jsi třeba někdy doma sám si, nebo umíš vařit? No tak tady to určitě jo, ale dělám si takovou speciální jako odládí hrušky po receptu. To je smažený sýr v hrníčku, který se dělá v troubě. Jaký je tvůj nejoblíbenější člen v týmu? Asi bych tam dal Davida, díky ho. A proč? Protože tak už dlouho s ním hraju, je s ním sranda a vždycky se popichujem, když hrajem. Co bys na sobě chtěl změnit něco takového? Chtěl bych změnit mentalitu, ne jako vzhled. Vzhled moc jako neřeším, chci řešit to, co je uvnitř. A v čem konkrétně? Hlavně bych chtěl změnit tu negativní stránku, abych nebyl tak negativní a sebekritický. Sice je to dobrý v určitý míře, ale furt tam chci mít nějakou tu rezervu. Na co jsi ve svém životě nejvíc pyšnej? Jsem dost pyšnej na své rodiče, jak mě podporují a na moji v uvozovkách kariéru, kterou teď hraju. A teď mě zajímá ještě jedna věc, kdy jsi poprvé dělal holce pusu a mamka se nepočítá? 3 roky zpátky, takže to by bylo 15. Vymínil bys holku za svůj tým? Ne. To určitě ne. A ty máš holku? Mám holku. Myslíš si, že bude ráda, až to uslyší? Tak doufám, že jo. To je od nás všechno a vidíme se zase příště. Ahoj. Ahoj, vítám vás u dalšího pokecu s Barčou a dneska tu mám... Já jsem cuketku, ty vole.